Pokud jde o mé dětství, tak to bylo pěkné, protože to bylo ještě za takzvané první republiky. Narodil jsem v roce 27 a tehdy jsem měl rodiče dobré, měl jsem otce, který byl majitelem drogérie, matka byla v domácnosti, připravovala mě a já jsem pobíhal před domem, kde bydlela babička, kde měl můj děda obchod s koloniálním zbožím. A tito lidé, starší, ty byli hodně zvyklí chodit do divadla Blatné, kde jsem se narodil, kde hráli dva ochotnické soubory. A tak od mládí jsem nějak tušil, že chodí naši do divadla, ale také jsem na to divadlo chodil. Ochotníci totiž hrávali Blatné v parku, přírodní scéně. A já jsem jako kluk, ještě jsem pořádně ani nevěděl, o čem se hraje, že jo. A tak jsem tam poléhal a koukal na ně s očima vykulenýma, jak hrajou na tom jevišti přírodním. Mezi jiným tam jsem se potkal také s tím, že ochotníci zvali do Blatné, zvali často důležité známé herce z Národního divadla a ty tam s nimi hráli. A tak jsem se tam dopátral, v tom parku také jsem jednou se díval na Eduarda Kohouta. Ten tam hrál s našimi ochotníky krále Oidipa. Já byl úplně tohle na větvi z toho, jak se mi to líbilo, velice pěkně přednášel, že to byl ohromný přednes. Potom, když jsem už byl tady na severu, v Hamsdorfu, tak jsem se na jednom večeru setkal s Eduardem Kohoutem. Tak jsem mu připomněl, že jsem mu jako kluk viděl, jak dělá ty monology slavné. Ten se divil, hned podepsal mi plakát, který jsem měl po ruce, ještě z té doby. No a tak jsem už skutečně od mlana se zabýval tím divadlem. I když potom, když jsem studoval, byl jsem v terciární kvartě, tak mě velice zajímá chemie, biologie. Otec byl rád, protože měl takový sen, že by mě zakoupil lékárnu a já se stal panem lékárníkem. A prostě měl jsem se tedy parádně dobře, jenže přišly jiné časy, lékárnu mě zakoupit nemohl. Byl rád, že mu něco zůstalo, jinak ho, o jeho krám, o jeho tohle připravili, že no a tak jsme si žili docela. A já jsem začal jezdit na gymnázium do Strakonic. No a tam jsem poznával a dodnes se znám s některými mládenci, se scházíme, hlavně vždycky o prázdninách. Teď už to polevilo, už se nedojedem na místa setkání. No a z těch Strakonic tam se maturoval jsem naštěstí už v roce 46, tedy těsně po válce. No, vypravil jsem se do Prahy. Když jsem šel na vysokou, tak jsem, protože tehdejší pan ministr Zdeněk Nejedlý nařídil, že kdo chce zapsat na vysokou školu, tak musí 3 měsíce pracovat v zemědělství. No tak jsem šel na pracovní úřad, oni mě přidělili
funkci kočího a já jsem dojížděl nedaleko Blatný do jedné vesničky tam, kde byl sedlák, chudák, taky potom to odnes, ta doba semlela a někde, myslím, že dokonce byl zatčen a někde zemřel v tom ve vězení a tak. To byl výborný pán, on měl asi 3 děti, je tak kolem mého věku, že co jsem já byl, tehdy to bylo těch asi už poměrně k 18 rokům. No a tak jsem se s nima docela seznámil. Ty 3 měsíce prostě jsem dělal kočího a pak jsem se vypravil do Prahy na filozofickou fakultu, tam jsem se přihlásil a studoval jsem, první státnici jsem dělal u pana profesora Pražáka, to byl předseda Národní rady v roce 45. To byl prima chlap, ten nám rozuměl opravdu, ale bohužel ho taky semlela doba a musel jít do penze. Ale pamatuju se, že mě ještě zkoušel první státnici a to bylo zajímavé a přišel k státnici a on mi dal otázku. A první otázka zněla, České divadlo, vezměte to od Tyla až do třeba současnosti. Zkuste to takhle projít všechno. Tak jsem začal a povídala. Teď já jsem u toho Tyla věděl, že ten přijde zprava, zleva, to nevím, každý podrobnost jsem znal. No a když tedy jsem to odříkal, tak on se podíval, znám takové podrobnosti. Já jsem říkal, víte, pane profesore, já jsem minulou neděli byl s blatenskými ochotníky v Kutné Hoře, kde byl sraz ochotnický a my jsme tam hráli z Prekonického Duráka. A vy jste to trefili zrovna. No a tak jsme se opravdu poznali a dobře jsme se bavili při té státnici. To bylo pěkné. Bohužel v tom roce, protože jsem dělal státnici v roce 49, tak potom byly takzvané prověrky na vysokých školách. A tam jsem prostě, nevím proč, ale po dalším a letitém tápání jsem zjistil, že přišly na mě nějaké nepěkné zprávy z mého domova, kde jsem tedy byl buržoázní chlapec. Táta měl drogérii, že jo, o kterou potom přišel, no tak jsem vypadl. Nejdříve, že jako nemůžu dál studovat. Ale moji kamarádi, co byli na právnické fakultě, tak do mě hustili, že musím napsat odvolání a že to je nesmysl, že prostě všichni tvrdí, že jde o to, že třeba nemám zkoušky na vysoké škole, já jsem zkoušky všechny měl. Tak, abych to všechno sepsal, co mám a co mě ještě čeká, tedy druhá státnice. A abych dal odvolání. Tak jsem dal odvolání. Oni k tomu přihlédli, ale já už jsem nechtěl s tou fakultou nic mít. A tam byla nabídka vyučovat do pohraničí. Tak jsem šel, že půjdu učit na tenkrát to byla osmiletka, že na osmiletku, že půjdu učit do pohraničí. A dostal jsem se sem do Nového Boru a první 2 roky jsem učil
novém boru. Během těch let jsem si dálkově dodělal tu druhou státnici. No a oni mě nejdřív šoupili do Šluknova, kde jsem zastupoval jednu kolegyni, která byla na mateřské. Tam se mi nelíbilo, to byla přípravka. Ježišmarja, tam, když jsme šli se vyčůrat, to říkali čest práci. Jo, to bylo rozivý. Tam se muselo takhle mluvit pořád. To byla škola jenom opravdu samý soudruzi. No tak já jsem byl rád, že jsem tam byl vlastně jenom na záskok. A pak jsem šel učit do Varnsdorfu a tam jsem byl 13 let. Tam jsem se měl dobře. To bylo pěkné. Tam jsem dokonce 3 roky dělal taky ředitele. A už tam byla ta všeobecně vzdělávací škola. No a tak jsem tam právě až do toho roku 68, že jo. No, a tu jsem tam pořádal různé večery, recitace. No, s těmi svými žáky jsme hodně recitovali. Tam jsem měl soubor asi o 30 lidech, to bylo mohutné. 3x jsme byli na Volkově, Prostějově. 2x jsme dostali takové nějaké čestné uznání a jednou jsme byli dokonce druzí na tom Volkově Prostějově. Byli jsme takový parádní soubor. No a taky jsme tam zvali různé autory do Varnsdorfu vždycky na večer, na besedy takové. A jednoho krásného dne jsme pozvali libereckého krajského nakladatelství doktora Dvorského a ten vzal s sebou pár autorů severočeských, jako byl Středa třeba. Tak ty jsme tam uvítali, večer jsme s ním besedovali. Co se nestalo? Za pár dní se mě na chvilku volali, hnali mě z vyučování k telefonu, ozval se ten doktor Dvorský, který dělal ředitele toho severočeského nakladatelství, jestli bych nechtěl do Liberce a stát se redaktorem na tom severočeském nakladatelství. No, já jsem to byl z takové lakavé. Tak jsem nastoupil sem do Liberce. Přestěhovali jsme se sem. 3 roky jsem dělal redaktora, ale moc se mi to jako nezamlouvalo. To nebylo žádná sláva. Prostě jsem našel si místo na ekonomické škole a rozhodl jsem se, že budu učit. A šel jsem na dalších 12 let, jsem učil na ekonomické škole. Na té ekonomické škole tam byl také doktor Anděl, Rudolf Anděl, kterého vyhodili z Ústí, z univerzity, že jo, tak ho vyhodili a šel učit. Měli jsme společný kabinet a tak jsme si tam medili pěkně v zákoutí. A když pak přišla ta doba, tak on zase šel na vysokou učit a říkal, hele, nechceš, my tady budeme zakládat pedagogickou fakultu v Liberci, kdybys chtěl. Tak jsem to vzal a ještě jsem asi 10 let učil prostě a literaturu 19. století, protože to bylo tak moje hobby. A tam jsem zasloužil do toho. Vedle toho jsem tady se poznal samozřejmě s kolegy z gymnázia a tak. Ty tady dělali kdysi takové přednášky o literatuře, o světové literatuře. Začali vyprávět o literatuře antické, že řecká, římská. Pak přešli na literaturu evropskou, francouzskou
anglickou, tak. No a já jsem viděl, na těch přednášky jsem někdy také chodil. Říkal jsem si, no to bych taky svedl, co bych to nemohl zkusit s ním. Tak jsem se k ním přidal. Přidal jsem ještě literaturu českou. No a dělali jsme takové literární večery. Vždycky jsme v Naivním divadle, na scénce Národního divadla jsme dělali takové pěkné, někdy hrané, někdy přednáškové večery z české literatury, z anglické literatury, z francouzské literatury. Prostě tak jsme se tím bavili. Vždycky jsme vyprovokovali naše žáky, samozřejmě. Ty jsme řekli, musíte se jít podívat na nás, tak se přišli podívat. Měli jsme vždycky plno tím pádem. A oni to docela měli rádi, ty žáci docela rádi na to chodili. Bavili jsme se, protože my jsme ty autory nedělali tak, jak to bylo předepsáno v osnovách ve škole, že to byl takový jednostranný pohled na ty autory. Když jsme udělali ten večer tom autorovi, tak jsme ho udělali se vším všudy, takže třeba S.K. Neumann nepsal jenom tu komunistickou poezii, ale zjistili jsme, že psal i krásnou lyriku, která se docela přírodně a liriku a tak, takže se to žádný líbilo. Víc než tedy to halekání, tohle. A ta moderní jeho poezie, no. No, prostě jsme takhle nějak se snažili ty autory podávat celku, nejen tak, jak osnovy to trošku zkreslovali. My jsme si, co jsme mohli, tak jsme dělali, ale zas toho času na té škole nebylo tolik, když se to muselo připravit k maturitě. Že? Jinak jsem se hodně věnoval práci recenzensky. Psal jsem do novin o divadelních inscenacích divadla Šaldova nebo Naivního divadla. To jsem celá léta jsem psal recenze takové do novin. No a tím jsem se seznámil s těmi herci a oni nám potom zase na těch literárních večerech chodili zarecitovat a předčítat různé věci. To bylo takové dobré kamarádství s těmi herci a oni rádi se předvedli ještě mimo to, co dělali na jevišti, tak ještě pomáhali nám na těch večerech. Tak jsme to doklepali až v té době, kdy to zase se rozběhlo všecko naplno. Bylo možné mluvit o literatuře daleko šíře. Že? Navštěvoval jsem zdejší archiv. A jak jsem se tak hrabal v tom divadle tady v Liberci, tak jsem si říkal, že se nic moc neví o tom německém divadle, které tady bylo. A to divadlo mělo celkem takovou slušnou krajskou úroveň. Bylo o něco, bych řekl, demokratičtější, než to třeba divadlo v Jablonci. Tady byli režiséři, kteří opravdu měli svou úroveň třeba až do toho roku 38. se tady poměrně slušně dělali inscenace. Krásná inscenace, třeba Fausta byla tady. Goethova, že jo. Prostě jsem najednou vyštudoval v těch archivech a tak
hodně, hodně materiálu a napsal jsem dvě knížky. Jedna je o tom ochotnickém divadle německém a o začátcích toho divadla. Divadla velkého, že jo, které tady postavili a potom, jak se hrál, tak jsem až do roku 1938 jsem udělal takovou druhou knížku o tom divadle, které se tu hrálo. A taky jsem tam i označil období, oni hrávali tak do dubna a potom ten květen obyčejně tady bylo hráno česky za první republiky. Takže jsem dojížděl třeba pražská nějaká scéna nebo tak. Hráli tu na jevišti v tom divadle, které tu podstavili, německé vlastně divadlo, že tak hráli Češi tam. A to taky bylo zajímavé. A asi byla návštěvnost dost veliká. Když se hráli takhle česky, tak se hodně publikum už je navštěvovalo. No a takže jsou o tom dvě takové knížky, které jsem sepsal. Právě během toho období jednoho jsem pracoval také v České besedě. Jeden čas jsem tam byl ve výboru České besedy a my jsme tam vydávali takové brožurky, by se dalo říct, o Liberci. Prostě o všem možném, co se tu kde v Liberci událo. A já jsem tam vydal knížku, která mluví o libereckém loutkovém divadle ještě před druhou světovou válkou. Tady byla velice pěkná a pravidelně hrající loutková scéna Sokola. Byla to jedna scéna, která byla známa po republice, protože byly tři takové scény, které tedy tak poloprofesionálně hrály loutkové divadlo. Před druhou světovou válkou to nebylo. Hrávalo, pokud šlo o loutkové divadlo, tak se většinou na městech hrálo amatérsky. Že amatérské soubory loutkové, těch bylo plno. A tady bylo v Liberci, v Praze bylo jedno a ještě, teď už si nespomínám, kde. Vím, že v republice byly tři takové poloprofesionální scény. V Praze dodnes, že je ta loutková scéna v knihovně. No a tady v roce 1938 to skončilo. A tak jsem začal pátrat a našel jsem takový nějaký zápis o tom, jak tu bylo hráno to loutkové divadlo, jaké byly hrány kusy. Tak jsem to naštudoval, pěkně jsem udělal takovou dosti obsáhlou knížku, která je o tom loutkovém divadle. A pak jsem ještě vydal v téhle té edici České besedy, která tady dlouhá léta běžela. Já jsem pak to redigoval taky jeden čas. Tak jsem vydal korespondenci Světlého Zejera, Julia Zejera a takovéhle věci všelijaké jsme tam vydávali.
To byl především kantor, který učil Blatné, učil tě moji maminku taky, jo. A pak on dost měl těžkou srdeční vadu a psal takové hry pro ochotníky. Jo. Vydávali ty jeho hry, vydávalo nakladatelství ochotnické. A Blatné organizoval divadlo a měl doma loutkové divadlo a napsal obrovské množství, asi 40 nebo kolik loutkových divadel. Já jsem se dlouhá léta, asi 5 let, znal s jeho dcerou. To už on nebyl naživu. Docházel jsem tam do té rodiny a začali jsme taky kutit v tom loutkovém divadle. Takže moje taková láska k tomu loutkovému divadlu ještě vedla přes tedy toho pana spisovatele a učitele, že jo. A tak jsem okupoval to jeho loutkové divadlo a hrávali jsme taky v něm. Tak dělal jsem Blatné, jsem dělal i výstavu jeho věcí a jeho loutek. On měl hrozně dlouho, mnoho loutek a loutkové divadlo měl doma. Prostě každý ten kus, který napsal, tak si taky hrál doma. Jenže to já jsem jako kluk ještě nezažil. Já jsem přišel k ním do rodiny, až když jako už byl po smrti. No a tak toho Průchu jsem se jim obíral, psal jsem o něm a tam jsem vydal i taky knížku o něm. No, to byla taková éra, kdy jsem ukazoval na to, že kantoři by neměli zůstávat jen u té své práce kantorské, ale měli by ty žáky táhnout taky trošku do té kultury. A vždycky jsem podle té zásady, kterou žili právě ti moji kantoři v té Blatné, to byli všechno takoví ochotníci, nadšen, že jo, že mě prostě strhli a prostě to ve mně zůstalo už. A já jsem prostě potom to taky vyžadoval. Říkal jsem, nebudem se jenom učit, že jo. Měl jsem vždycky soubor ještě mimo to vyučování a tedy měl jsem celé třídy, které prostě tomu byly, propadly tomu. Protože když se začalo něco dělat, tak oni byli, nejdřív nevěděli, a pak najednou zjistili, že to jde, že můžou hrát to divadlo, nebo ty večery různé recitace jsme dělali. My jsme toho nadělali spoustu. Každý měsíc jsme měli nějakou ve Varnsdorfu jednu literární záležitost. Takovou jsme měli. A tam jsem to všechno dělal jenom ochotnicky. Tam bylo, původně tam bylo divadlo. A tedy taky severočeský, ale potom ho zrušili a tak jsme tam jenom byli ochotníci. Že tam byl ochotnický soubor, že jo, hráli se divadla. My jsme dělali tu literární večery. Oni tam byli tři kluby závodní a tam byly peníze a já jsem třeba mohl sem zavolat i různé autory z Prahy a tak jsme tady měli různé besedy s různými autory. Já jsem
přes právě toho průchu jsem se dostal k těm loutkařům a ona byla, a možná nevím, jestli ještě je, organizace celostátní organizace amatérských loutkářů. A mívali jsme vždycky jednou za rok taková setkání, kde se dojeli do nějakého města, kde měli loutkové divadlo, my jsme tam potom debatovali. No a takovým způsobem také se kontaktovali i ty soubory, které už byly loutkové soubory, jako bylo divadlo Skupova třeba, právě z Pejbla a Hurvínka. Že? Tak to jsem, když jsem byl v Praze a studoval v Praze, tak jsem chodíval se dívat ke Skupovi. Chodívali jsme i vždycky dozadu za a pozorovali to loutkové divadlo i nejen na jevišti, ale jak to dělají i jinak. No, takže tahle ta organizace těch amatérských loutkářů měla také sraz v Týně nad Vltavou, kde se narodil Matěj Kopecký a tam prostě se oslavoval narození nebo něco takového už Kopeckého, tak jsme se tam jako sešli. A já jsem naštěstí byl na skautském táboře, vedl jsem skautský tábor ještě s mým ještě kamarádem. A ten tábor byl vedle Týna nad Vltavou, tam v lesích jsme byli, tábořili. Tak já jsem z toho tábora šel na ten sraz těch loutkářů do toho Týna. On tam přijel Skupa, tak jsme tam s ním besedovali večer. On nám předváděl ty své loutky, hráli nám tam. No prostě byla to taková sešlost. Ty amatérští loutkaři s těmi profesionály se vždycky takhle nějak velice dobře znali a poznávali se navzájem. Ten byl prostě velice si rozuměl s těma loutkářema. On to znal, věděl, znal i tu amatérskou loutkářskou činnost, protože on se vlastně z amatéra stal profesionálem, že jo? Tak věděl, jak to chodí v tom amatérském. Takže s ním byl hovor velice pěkný. To bylo dobrý. On se nijak nezdráhal se s námi bavit. Neodtahoval se nějak od těch amatérů. Jako, když už byl opravdu na výši. Toho jsem znal už jako starýho pána. To víte, to už byl tak hodně ta starý pán. Totiž jeho paní Suchardová Brychová byla moje rodačka. To se narodila ve městě jako já. A tak jsme si prostě takhle nějak začali rozumět a já se začal chodit tam, protože hned vedle fakulty byla ta městská knihovna, v té knihovně byla ta loutková scéna jejich, že jo. Tak jsem, prostě loutkáři se vždycky nějak, jak se začalo v loutkách, tak jsme byli prostě všichni bratři. Tak jsem tam za nima chodil a na jejich představení chodil a on tam byl jako vedoucím toho souboru zpočátku, ale když já jsem tam přišel, tak už byl starý pán, už byl jako čestný předseda toho souboru. Jo, tak. A tehda měl takovou zajímavou práci. On totiž dělal ty apoštoly do toho do té radnice staroměstské. Ta staroměstská radnice shořela, když
tam Němci řádili, tak to zapálili a ti apoštolé, kteří tam chodili takhle, že apoštolové, tak ty schořeli. A on byl výborný řezbář. On dělal loutky, že jo, takhle. A dělal tyhle ty apoštoly, vyřezal všechny je tam. A mě vzal do toho svého ateliéru a ukázal mi, já teď nevím, kterýho zdrovna tam řezbou. Tak jsem se na něj díval, jak to šikovně dělá. No, to byl takový prima pán, taky. Takovýma lidma se potkat, to bylo dobrý to. Dělali jsme takhle ty večery v tom, malacovali jsme různé autory. A byl jsem na nějaké rekreaci v Praze a říkal jsem, sakra, co můžu zkazit, když bychom tam mohli získat Františka Hrubína, aby tam přišel do Varnsdorfu a ukáže mým studentům, jaký je to pěkný básník. No a tak jsem jen tak, jak jsem tady Praze pobýval, tak jsem vzal telefon. Zavolal jsem mu. A on byl velice ochotný, a přijdu k němu, ať zajdu a že se domluvíme. Nem žádné dlouhé řeči neměl. Tak jsem, tak jak jsme se dohodli, zašel za ním, uvítal mě paní, udělal mě kafíčko, tenkrát posadili jsme, popovídali a domluvili jsme termín. Jako na podbor to nějak nevyšlo, protože byla chřipková nějaká epidemie. Hrubín dostal chřipku, tak mě volal, že nemůže přijít, že má chřipku. Jsem říkal, počkáme my na vás, počkáme vždycky. No, tak jsme čekali, čekali, přešla už ta chřipková epidemie, on se pozdravil. A tak vzal jednu herečku, myslím, Národního divadla sebou, aby četla ty jeho verše, vzal to sebou a přijel k nám do Varnsdorfu na besedu. Tak tam něco povídal, zarecitovali jsme nějaké věci. A to byl hezký takový milý večer. Žáci byli rádi, že poznali žijícího, skutečně kvalitního básníka českého. On se ptal na mě, že jo, co dělám a jak tohle, jak to v tom vám zapovedeme. Já jsem vykládal, jak děláme tyhle ty besedy s těmi autory, protože jsem tam měl třeba také Šiktonce a Šotolu. Ty byli potom, ty, to byli kluci tak starý jako já, že jo. Ty jako v tom, to byli kamarádi, bo já jsem to ještě dodnes jsem tady s Karlem Šiktoncem byl. On jsem přijel do Naivního divadla, tak jsme se tam ještě poznali. Ještě jsme si vyprávěli, jak to bylo tenkrát. No tak jsme takové besedy měli, zcela neformální besedy. Oni vyprávěli o tom, co vydali, jak vydali za... Oni ty studenti zarecitovali některé jejich věci a tak. Vždycky jsem jim něco našel, aby se naučil. No. A tak to bylo takové veselé. To byly docela veselé, opravdu dobrý. Tenkrát byli docela rádi, že jsem to dělal, protože ty inscenace všechny byly tak nějak pozadí. A tak jsem napsal něco do zdejších krajských novin a jako jsem zkoušel, jestli mi otisknou, protože oni měli ke mně takový distanc, že jsem byl v tom nakladatelství a tam jsme zrovna nebyli kamarádi s těmi literáty krajskými z Ústí, že jo, tak
moc mě netiskly, tak jsem prostě mlčel a pokoušel jsem se, já už nevím, co jsem to jim tam poslal, oni to otiskli a už to pak běželo a pak už se to zvrtlo, takže jsem chodil na všechny tehdejší inscenace. Chodil jsem i na ty premiéry Naivního divadla, takže jsem to Loutkově divadlo dělal, taky jsem psal kritiky, no a to bylo náplň několika let. Oni právě přijeli a přišli tam do rozhlasu nějak, jak se tam objevili, nevím. My jsme tam, já jsem tehdy byl v nakladatelství jako redaktor. A současně v tom rozhlase byla naše redakce severočeská a byl tam to krajský liberecký vysílání. A dole tam se dávali vždycky herci hrát a natáčeli tam, velice často tam natáčeli ty divadelní hry, co se vysílali pro mládež vždycky nějak v sobotu dopoledne. Nebo prostě byly to dobrodružné vesměs rozhlasové hry, které tam natáčeli. No a v tom libereckém studiu rozhlasovým se prostě najednou objevil Havel s tím Třískou. Oni sem jeli jen tak jako na výlet, nebo nevím, měli tady někoho známého, nějakého známého, a nevím kde. No, prostě se tady nachomeňkli a tak ho zbalili a musel Havel předčítat do toho rozhlasu ty věci, které tam napsal. A tak tam jako byl takový šustot. Ale oni mě potom, protože jsme, nevím, kde jsme se to sešli taky někde tajně v nějakém bytě, tak mě určil, že mám jít do tiskárny a tam překládali z ruštiny ruštináři nějaký ty do ruštiny tedy nějaký ty články, které se posílali nebo vysílali armádě sovětský. A ruštináři to naše české povídání o tom roce 68, a jak to vlastně je, aby ty ruský vojáci věděli, že tady jsou tak podivně, že jo, že tady jsou vlastně jako okupanti. A oni si mysleli, že jsou tady jako osvoboditelé, nebo kýhovíra, co si jim nakukali. No tak ruštináři vybírali ty články z novin, překládali to do ruštiny a tiskárna zdejší to tiskla a šlo to tam někam do těch kasáren, kde byly ruský, sovětská armáda. No a pak nám přišli tam hoši a říkali, hejte se, zbalte se a koukejte mazat mu tu pryč, protože jestli potom půjdou, tak tedy byste tedy asi nedopadli dobře. Řekli nám, že by nás asi zašili. No. Tak jsme to nechali a ruštináři se rozběhli. A to mě právě takový ten výbor, ve kterým byl taky Havel, že jo? Tak mě určil, abych šel do té tiskárny tohle dělat. On, tehdy to byl ještě mladý
Já si ho pamatuju jako mladýho kluka, takový běžný, tichý docela, ne, do ničeho moc se nemotal. To on nedělal nějakýho hogofogo, to ne. Ale měl v kuli to, tohle, on to dovedl psát do toho rozhlasu, ty. To dovedl psát a on si to i přečet potom s tím svým vrat. No, Tříska taky myslím něco si přečet. No a tento chudák pak ten redaktor, co tam byl v té redakci z toho rozhlasu, ten to odnes, no. Toho bavili funkce a už si neškrt rozhlas. S Jaroslavem Seifertem já jsem měl vždycky nějakou legraci. Už na škole, když třeba se ve škole vzpomínal, tak v květnu, že to 5. a 8., že jo, tak se vzpomínal a vždycky chtěli, abych nějakého toho recitátora tam poslal, aby tam něco odrecitoval. No tak co recitovat k tomu květnu než Seiferta? Vždyť to snad nic jiného ani nešlo. No, tak a teď ředitelka na mě dupla, ne, abys tam recitoval své. Já jsem říkal, že nic. Já tam nebudu říkat jeho jméno, bude se jenom recitovat. No, říkal, tak jednoho Seiferta tam dají. Nic tam nemůže být než jeden Seifert. Tak jsem dal asi tři nebo čtyři Seiferty. Říkal jsem, neříkejte, že je to Seifert. Jenže ta ředitelka byla češtinářka, takže jak vidno, věděla, kdo je Seifert. No, teď jsme to odrecitovali, ona mě přišla, a co jste udělali, tam bylo. Já jsem říkal, že to nikdo neví, podívej se, tam všichni koukali a nevědí, že to je Seifert. No tak to prošlo. A potom to bylo, když Seifert dostal tedy, když byl vyznamenán, že jo, tak jsme chtěli udělat ten literární večer. No tak jsme udělali literární večer, já jsem k tomu udělal takový úvod nějaký. A teď to přišli zkontrolovat z vysoké školy, z té katedry marxismu, leninismu, já nevím, co to tam bylo za katedru. Tak ty to přišli zkontrolovat. No tak jsme jim to předvedli, tohle. A oni k tomu úvodu mimo začali, že tam není, že zradil Seifert prostě tady republiku, že prostě se uchýlil a odchýlil a já nevím, co jsem, že to tam nemá. Já jsem to pochopitelně jsem to tam nedal, protože taková kravina, co bych to tam dával, co bych uschazoval svoji otáž. No, takže to tam musí být. Já jsem říkal, no tak, jestli to tam chcete mít, tak si to tam dejte, ale já tady dávám ruce pryč od toho úvodu a ať si to tedy, ať to běží, jak to běží. No. A oni ne, to musí, tohle musí se těm lidem říct, o koho jde, že jo. Já jsem říkal, no tak, no. A tak jsem vymyslel takovou nějakou větu. Vím, že jsem tam pálil jednu jedinou větu o tom, že se prostě moc nedůvěřoval tomu, co se chystalo. No a předved jsem jim to a oni nějak s tím už byli spokojeni, že tak jsme to tak odrecitovali. Ale jinak oni do toho rejpali a rejpali. A já jsem toho Seifert dal i tu poezii
toho starého, pěkného, hezkého Seifert, toho milostného a tak. A na tu poezii se dostal až tak, jak bylo třeba. No. No to s tím byli, my jsme s tím měli problém, ale někdy jsme propašovali, já vím, že jedna kolegyně tam něco dělala večer o Čapkovi Karlovi a o té době, kdy, takže se prostě chtělo především, aby tam byl ten Čapek z roku 68, že jo, tak, ale ne. Ona tam propašovala nějaký text úplně nějakého redaktora, nějakého autora, který byl prostě na indexu. Prostě ho tam nejmenovala, řekla ho tam. A teď jsme čekali, co to s tím udělá. Když tam bude prostě text autora, který je vyloženě prostě špatný. Ty. Kde pak nikdo si nevšel. Nikdo nevěděl, neznal. Takže takovéhle věci i prošly nám někdy, že jsme tam propašovali citáty různý, který se aspoň ty žáci dověděli, když ne ve škole, tak tam. Vydávali jsme každý měsíc ten sborník takový a tam byl hodně od zdejších libereckých autorů. To jsme měli a knihovna nám to jako buď nám nechala místo na to, aby jsme si to tam mohli, tu redakci posedět a to dohromady, nebo nám také pomohli někdy některým. A já jsem tam, býval jsem tam, já vím, poslední přednášku jsem tam měl s tou dramaturgyní, jak ona se jmenovala, nevím. Tak jsem měl tam poslední přednášku, já jsem měl o tom německém divadle a ona měla o tom divadle současném, že dnešním. A to bylo při nějakém výročí divadla, já nevím, co to bylo. A to byl pěkný večer. To bylo. A takový večer. Já jsem tam hlavně dělal hodně s těmi mladými autory. Tam chodili studáci a i děti ze základní školy psali různé verše. A někdo se do toho bavnul a začal psát román. Tak nám to tam přečítali. A my jsme tam jim k tomu říkali takové různé připomínky, že jo, moudrosti. Oni to brali vážně. No, tak. A někteří z nich se opravdu knihovna jim i vydávala. Redigovali jsme jim takové publikace, že jsme sebrali ty jejich verše a vydali jsme to, tam knihovna to zaplatila, vydávala. A to bylo taky takový, že byla pořád nějaká práce i mimo tu školu.